Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda Asociace nezávislých médií, bývalý policejní ředitel, glosátor a komentátor politické situace, pan Stanislav Novotný. Pane Novotný, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, a dobrý večer, vážení posluchači. Tak já začnu asi tou horkou novinkou, protože mě to, abych se přiznal, docela překvapilo, když jsem dneska dostal zprávu ze sněmovny, ještě dříve, než se to objevilo, že se tam přímo od řečnického pultu vzdal Miroslav Kalousek poslaneckého mandátu. On to odůvodňoval, že už předem ohlásil, že nepůjde do voleb, že nebude kandidovat, a teď vysvětloval, že nechce zabírat ve sněmovně místo politikům, kteří se o hlasy voliči budou ucházet. No a já jsem si zase říkal hned okamžitě, co asi zatím je, protože Kalousek nic nedělá bezdůvodně. Pane Novotný, jak to vidíte vy, tuto horkou novinku dnešního dne? No tak samozřejmě Miroslav Kalousek je kalkulačka, je to člověk, který vždy spojuje se svými kroky nějaký pragmatický cíl, takže lze předpokládat, že neodchází jen tak, protože mandát ho dnes kryje, má krytí prostě před případnými nehodami, které by se mohly udát v trestním stíhání, v trestním řízení pro různé jeho přešlapy a tak dále, nebo případně, kdyby se tedy chtělo obnovovat to, co tady už minulo bylo, a samozřejmě k tomu nejrůznější důkazy různě všude možně leží. Takže rád by ten mandát si jistě ponechal, ale jestli se proslýchá, že opravdu by rád kandidoval přímo tedy na prezidentskou židli, tak to potom by znamenalo, že se chce vymezit. Že se chce vymezit vůči vlastní straně, protože sám má ve své straně neschody. Strana není příliš populární a schání dávat dohromady jakousi koalici, kde by se ale aspoň trošku mohli přihřát, anebo v případě, kdyby se podařilo volby trošku cinknout, takže by tam přece jenom mohlo prolézt jaksi pár lidí, ale nicméně strana přes velkou mediální masírku, přes ten obrovský tlak, aby Miroslav Kalousek byl pečený, vařený v České televizi a našli jsme ho i v konzervě, tak přesto všechno ta strana je zcela evidentně nepopulární mezi lidmi, protože zcela evidentně razí cizí agendu, která se nám nelíbí, a myslím, že to jsou schopni rozpoznat i lidé, kteří jsou často poměrně konformní a jsou ochotni volit ty vyšeptalé tradiční politické strany. Takže si myslím, že ano, že je možná tato varianta, jinak mi nic jiného nenapadá, pak už jedině, že by byl tak vážně nemocen, že chce odejít se ctí, bude teď na smrtelné posteli očekávat běh věcí příštích a bude se snažit jaksi pamatovat na věci věčné, ale nicméně myslím si, že to není úplně jeho styl. Miroslav Kalousek je velmi pragmatický člověk, takže jsem přesvědčen, že pokud něco takového činí, tak opravdu je v tom nějaký záměr a nic moc jiného mě nenapadá. Na generálního tajemníka OSN asi kandidovat nebude. Je to člověk politiky, člověk, který se v politice velmi zvykl, 22 let v politice byl, a pokud jim, tak se před Vánoci vyslovil v tom smyslu, že do důchodu nejde, chce sloužit až do smrti. Ale to je od něho moc hezké, že nám chce sloužit všem až do smrti a chce pro nás dělat jaksi to nejlepší dle svého svědomí a vědomí. No, takže tak asi stručně bych okomentoval novinku, která mě také překvapila. Ale na druhou stranu, jak říkám, vždy hledejme jaksi zatím nějaký mazaný záměr. A ono se také tvrdí, že paní současná vedoucí nebo předsedkyně TOP 09, paní Pekarová Adamová, velice inklinuje k politice Pirátů, včetně toho té jejich výtačské rétorice. A Miroslav Kalousek Piráty jaksi dvakrát nemusí. A jestliže se v kuloárech povídá, že by mohl pomýšlet na to prezidentské křeslo, tak vy jste řekl, že se může vymezit. Nemůže tam být, nebo není tam i tento aspekt, že paní předsedkyně se teďka v podstatě podbízí Pirátům a on je nemusí?
Já si myslím, že tak velké to není zase, on je možná nemusí, ale nicméně je to tím, že ta strana má samozřejmě nějaké jiné určení a řekl bych, že dnes ty strany, myslím ty klasické strany plus Piráti, tak skládají takovou mozaiku dohromady, kdy každý si bere nějakou agendu na starosti a dost často jsou provázáni těmi různými sorošovskými nitkami, takže nakonec svým způsobem vytváří jistou synergii, samozřejmě bez ohledu na to, jestli se mají osobně rádi nebo nemají, tak nakonec vlastně do sebe tak nějak zapadnou a táhnou za jeden provaz, i když jako se třeba, jak říkáte, třeba nemají rádi. A ti Piráti samozřejmě mají jinou agendu, když se snaží TOP 09 tvářit jako strana konzervativnější, tak je, nemůže spoustu těch výstřelků akceptovat. Myslím, že paní Pekarová dělá pro svou stranu chybu, byť já chápu, že se chce zalíbit mladým lidem a myslí si, že na to má věk a postavu, takže se snaží působit asi trošku s nimi zase synergicky, tak je v tom nějaká jiná asi záminka, nebo je v tom jako nějaká jiná představa jakéhosi strategického pokračování TOP 09, než je představa Miroslava Kalouska, ale jak říkám, spíše to na mě působí dojmem, že se nechce takto vztahovat jenom už jako k těm jednotlivým tématům a že by chtěl mít takový nějaký prostor pro nějaký jakoby nadčasovější a jaksi více spojující jako pozici pro něco takového, že se možná chystá, ale nevím, to je spekulace, která se asi brzy se tedy dozvíme, jestli je oprávněná nebo není oprávněná. Byli jsme zvyklí, že například právě na tu prezidentskou židli se vždy objevila celé spektrum lidí kandidujících, kde jsme u nich jaksi vždycky vycítili to, že mají nějakého společného jmenovatele a byli to lidé různí a čekalo se na to, kdo jak zabere. Může to v tom být tato hra? A zase na druhou stranu mi to časově nevychází z jednoho prostého důvodu, protože kdyby si podržel Miroslav Kalousek mandát až do voleb, tak se na té eventuální případné kandidatuře na prezidenta vůbec nic nemění, protože tam ještě máme přes 2,5 roku. To sice nemění, ale byl by spojen s tou novou koalicí, která tady vzniká, to je jedna věc a samozřejmě pokud sám je kritický k vedení TOP 09, tak by byl spojován také s kroky předsedkyně, případně dalších členů TOP 09, s kterými on nesouhlasí a které by potom obtížně třeba obhajoval, protože ten, kdo chce kandidovat na prezidenta, tak musí přece jenom v delším časovém úseku vykazovat onu kýženou spojovací, nebo vykazovat onen kýžený spojovací potenciál, to znamená, musí dávat najevo, že je schopen s určitým nadhledem věci řešit a že není úzce stranický a že se zajímá o ty. Takže to by mi jedině dávalo logiku. Kandidovat by mohl, ale samozřejmě čím déle bude spojován jenom a výhradně s jednou politickou stranou, tak mu to spíše uškodí. Vrátíme se teď, ještě by mě zajímala váš názor na jednu věc. Ono se totiž té trojkoalici, která ještě zatím je jenom, v podstatě není na papíře, není nic podepsáno, tedy ODS, TOP 09 a KDU ČSL, tak oni už se tam začínají objevovat první takové rozmíšky a rozbroje, a to především v Praze, kde se jim nelíbí, konkrétně členům ODS pražským, že podle té předběžné smlouvy o smlouvě budoucí koaliční by měla mít právě paní Pekarová zajištěnou volební jedničku, tedy jako lídr do parlamentních voleb. A ODS se to nelíbí a upozorňují ty členové na to, ať se podívají všichni, kdo to dojednávají, to znamená vedení ODS, pan Fiala i paní Pekarová a pan, teďka nevím, kdo je předseda těch lidovců, Jurečka? Jo, ano, Jurečka. Tak, že se takhle domlouvají bez ohledu na minulé volební výsledky, protože v Praze ODS nad těmi dvěma stranami jasně zvítězila. Myslíte si, pane Novotný, že
tyto rozmíšky ještě před podepsáním koaliční smlouvy by mohly tu koalici rozbít, jako už se to stalo v minulosti několikrát před volbami? Samozřejmě může se to stát, protože je to docela reálné, protože ty ambice jsou veliké těch lidí. ODS má mnoho členů, kteří by se rádi uplatnili. KDU ČSL má mnoho bezbarvých lidí, kteří by rádi také vytáhli svou maršalskou hůl z torničky. No a TOP 09 v tom všem společně tady s lidovci měli nejmenší výsledky a paní Pekarová nepůsobí zrovna dojmem velké vůdkyně, která by vytvořila prostor pro tolik ambiciozních lidí z ODS i od lidovců. Ale u té ODS je samozřejmě nejdůležitější právě ta Praha, protože ODS se cítila po dlouhá léta jakousi královnou v Praze, vždy měla pocit, že ona musí všude vítězit. Pak jí trošku právě přebírali některé významné pozice lidé z TOP 09, protože v podstatě začali dělat dost podobnou politiku, ale u té ODSky, která vlastně v těch minulých volbách získala 11,3%, kdežto ti lidovci a TOP 09 sotva přelezli 5% hranici, no tak samozřejmě tam jsou ty ambice mnohem větší a také je to početná strana vedle těch lidovců, vlastně to jsou z těch tří nejpočetnější strany. No v těch početných stranách je vždy mnoho ambiciozních lidí, kteří, když se na ně podíváte zblízka, tak víte, že jaksi přemrštěně ambiciozní, protože jaksi nejsou ani moc charismatičtí, ani nejsou nějakými zajímavými jinými vlastnostmi obdaření, ani nemají za sebou nějaké skvělé činy. No ale všichni se chtějí uplatit, všichni se chtějí dostat do politiky, to je ten obrovský problém. Takže to si dovedu představit, že skutečně jak si tady k tomu zápasu dojde a speciálně se nedivím, že se bouří ODS v Praze, protože považují Prahu za svou doménu. Praha, Český kraj, tam to byla doména, ano. ODS. A teďka ještě poslední otázka k tomuto tématu. Pane Novotný, já nejsem přesvědčen za současného vedení ODS, kdy jeho nejvýznamnějším a nejslyšitelnějším hlasem je ten zeporiec Novotný, což je teda hrůza. Ten úplně vymazal z povědomí lidí, co se týče ODS, pana předsedu Fialy. Nedomníváte se, že oni tam budou taky kalkulovat s oněma 15%? Já nevím, s čím chtějí kalkulovat, ale v každém případě lidé tohoto druhu jsou pro ně zničující, protože vlastně tím svým chováním a konec konců i deklarovaným příklonem pan Řeporyjský Novotný patří do strany k Pirátům v podstatě. To je něco, co by mu mohlo být jeho mentalitě na tylu a možnostem a schopnostem blízké, ale v té ODS se to určitě nadělá a Brajgl přece tam celá řada lidí, kteří se rádi by chovali důstojněji a rádi by přece jenom lpěli ještě pořád na nějakých hodnotách, které, dejme tomu, možná často zpozdíle ještě obhajují. To jsou takové ty představy o tom, že tady máme například volný trh, který tady už dávno volný není. Od samého počátku právě lidé z ODS udělali všechno pro to, aby ten trh nebyl volný, aby jsme jaksi tady vlastně získali nad sebou ten bič z těch nadnárodních firm, ale přesto prostě se drží často trošku beze smyslu ještě těch starých manter, no a pochopitelně člověk tohoto druhu takto rozháraný a nejasný ve svých postojích, kterého je velmi patrný nedostatek vzdělání a vnímání věcí v souvislostech, tak to jim musí vadit. Z kuláru jsem se také doslechl, nevím, co je na tom pravdy, takže jak jsem koupil, tak prodávám, že jsou v ODS stížnosti na svého příliš neviditelného, necharizmatického předsedu a dokonce jsem už zaslechl i jméno člověka, který by měl pana Fialu vyměnit po sjezdu ve vedoucí úloze nebo ve vedoucí roli. A je to jeho český hejtman pan Kuba. Ten už tady sice jednou byl v ODS a neslavně odešel. Myslíte si, že by to ODS pomohlo, protože ani pan Kuba není charizmatická osobnost?
Myslím, že jí to nepomůže. ODS vaří pořád z minulosti a ta minulost není kdo ví jak lákavá. To znamená, že pořád vlastně se snaží udržet ty samé lidi vlastně v tom svém úzkém vedení, kteří jsou spojeni s těmi 90. léty, a to jí neprospívá. Pan Fiala je samozřejmě, to dlouhodobě se to v ODS ví, že je to neviditelný člověk, že je to člověk, který nemá v podstatě žádnou řádnou vlastní koncepci, že jeho představy jsou velmi teoretické a velmi vyčtené, nepraktické, že nemá žádnou zkušenost prakticky s administrativou, se správou země, že vlastně nikdy výraznějším způsobem se nevěnoval řízení státní správy například, protože to je nutné pro toho, kdo usiluje o to, aby se zmocnil vlády. A ta teoretická pozice, to není něco, co voliči vítají. Voliči chtějí vidět člověka, který je schopen nějakých jasných a konkrétních činů, musí vidět, že je způsobilý k těm činům a musí vidět, že nějaký vývoj kontinuálně u toho člověka svědčí o tom, že to, co říká, myslí také vážně. Jdeme teď na další téma. Před časem jste byl podepsán pod dopisem, který jste zaslali SPD a nevím, asi pravděpodobně i Trikoloře, kde jste reagovali právě na ony koalice, tvořící se koalice před volbami, kdy ty koalice, jak ODS, tak Piráti se STANem, chtějí odstavit a získat 101 ve sněmovně příštích volbách, tak vy jste napsali dopis o tom, jestli by se právě jako protiváha neměla spojit Trikolora s SPD. Mě by zajímalo, a naši posluchači se mi na to hodně ptají, mě by zajímalo, co vás k tomu vedli. Kromě vás tam je podepsaný Petr Hampl, Marek Obertel a dokonce tam je podepsán i bloger Ladislav Větvička. Tak co vás k tomu vedlo a jak jste to mysleli? To by mě moc zajímalo. Každý to asi myslel po svém, takže nebudu mluvit za ostatní podepsané, ale co se mě týče, tak já si myslím, že každá dohoda je cenná, přestože vím, že tady jsou různé animozity a opravdu vážně vzniklé tím jako jistou jaksi neobratností komunikační nebo respektive někdy dokonce těžkých podpásovek, které vyšly od toho či onoho, ale přesto si člověk říká, že ještě je vždy třeba zkusit, jestli se pánové nejsou schopni nějak lépe domluvit na přece jenom rozdělení jaksi nějakých rolí možností v tom klání nastávajícím Vízla Vícví. Nicméně ano, zdá se mi, že to je také nereálné, aby tady k té dohodě došlo, ale za mě, jaksi opravdu je to vždycky ta snaha, ti, kteří jaksi reálně stojí v jakési opozici vůči té současné koalici i vůči té zglajšaltované současné opozici, tedy tak, že je to cenné, protože když se podíváte na politickou scénu, tak je jasné, že do značné míry, jak ty koaliční strany se svými vedeními, tak ty opoziční strany, takové ti, kteří ten demoblok a ti, kteří se tak jaksi prohlašují za to, že něčemu oponují, tak do značné míry v mnoha věcech a docela zásadních věcech pro další vývoj tohoto státu, země a blaho občanů, jaksi je to jaksi důležité, že v těch věcech, kterých souzní, tak v těch věcech já tady s nima souznit nedokážu a vím, že členové Trikolory, členové SPD také ne. Tak přece jenom je to takový pokus, že když už jsou zde nějaká dvě uskupení, tak která jsou, dejme tomu, relativně nejschopnější oponovat té, dá se říct, provázané chobotnici, která vládne zleva zprava, takže je prostě dobré, když se ti lidé baví. To je celé. Já jsem jenom další otázka v tomuto tématu. Dostal jste nějakou reakci od předsedů obou stran hnutí, tedy od Tomia Okamury a Václava Klause mladšího na tento dopis? Byla nějaká reakce? Já
Já osobně ne, takže nevím, kde byla jaká reakce, ale je pravda, že s panem Okamurou jsem mluvila, že on také si nemyslí, že to je teď možné z různých důvodů, ale nicméně nebudu tady tahat různé kostlivce ze skříně, ale my se ještě asi dostaneme k tomu, co se děje v té samotné trikoloře. Dostaneme. A to, co se tam děje, tak si myslím, že je i tím důvodem, proč ta komunikace je dnes velmi stížená. Já jenom jsem na základě toho dopisu, já jsem vás chápal, jak jste to myslel. A vysvětloval jsem to i našim posluchačům, protože my jsme, jak známo, mediálním partnerem SPD. A já jsem si vzal 10 nejdůležitějších bodů SPD a trikolory a kromě jednoho na 8. místě to je schoda, průnik, tedy inkluze školství a potom tam bylo i ten nově daný bod, který tam Václav Klaus do toho programového prohlášení do voleb dal sám prý bez schválení strany. A to je snaha o prosazení referenda proti, na vystoupení z Evropské unie, tak všech ostatních bodech mají jak Trikolora, tak SPD naprosto odlišné zájmy. To je jedna věc. A druhá věc, já jsem o tom se ptal Tomia Okamury a ptal jsem se ho, zdali vůbec o tom uvažuje. A on mi řekl, pane Novotný, jednu zásadní věc. Pokud bych se měl spojovat SPD, která v současné době má mezi 10-12% preferencí, a to uznává i mainstream, kromě těch vyloženě lživých, tak je přece nesmysl, aby se spojovali se stranou, která měla necelé 2% preferencí. A pokud by ta strana chtěla, tak by bylo přece na ní, aby tu silnější stranu oslovila. A to se nestalo. Naopak, ve sněmovně od řečnického pultíku pan Václav Klaus mladší prohlásil, že nejenom ČSSD, ale i SPD jsou bandy kriminálníků. No, já, pane Novotný, se vůbec tomu Tomiovi nedivím, kdybych tam stál na jeho místě sám, no tak bych se s panem Klausem už vůbec o ničem nebavil. Já vám naprosto rozumím a ten dopis také se signaloval ještě dávno před Vánoci, mimochodem, když byl zveřejněn potom po tom novém roce. Tohle mě také velmi překvapilo a tak to se jaksi politika spojenecká nedělá, protože dejme tomu že v některých věcech, jak říkáte, asi těch bodů by možná bylo víc, ve kterých by se mohly ty strany shodnout, protože já zase znám mnoho členů se SPD i z Trikolory a vím, že v té Trikoloře je značné napětí, protože by chtěli tu politiku měnit a nedaří se jim to, konec konců, jak jste říkal, se na to téma také ještě dostaneme. Ano, tak to se opravdu nedá jednat a je to pálení mostů. Myslím si, že to i souvisí právě s tím pnutím uvnitř Trikolory. Takovéto výroky, takovéto postoje, takováto všelijaká jaksi konečná jaksi rozhodnutí a výroky, prostě, které se neberou zpátky a tak dále. Je tam spousta jaksi takových těch nepříjemností typu, že nejprve je dětinské vystupovat z Evropské unie, pak se najednou hovoří o tom, že se teda vystoupí, kde se zdá, že to je populární. To samozřejmě volič neocení a nedivím se, když jako zase v některých těch bodech má SPD dávno jasno a stojí si za svými postoji, že se samozřejmě do takového jednání nehrne. Tady jde o to spíš, aby spíše lidé k sobě alespoň kteří by mohli si vypomoci na té politické scéně nějakým druhem spojenectví, tak aby byli schopni alespoň spolu komunikovat, ale toto rozhodně, to, co předvedl předseda Trikolory, to rozhodně není ten způsob, který je akceptovatelný. Ono už při volbách krajských a senátních jednali vrcholní představitelé, ne konkrétně Tomio Okamura, ale byli to vrcholní, mám dojem, že to byl Jiří Kobza, ale nejsem si tím jistý, anebo tam byl dokonce místopředseda Fiala, nevím. Jednali s Václavem Klausem ještě v době, kdy se dali měnit kandidátky do senátních voleb a žádali, aby se domluvili Trikolora se SPD o tom, že si nebudou v určitých volebních obvodech
konkurovat navzájem, že by se vypráskali mezi sebou a třetí by se smáli, se dva perou, třetí se směje. Konkrétně se jednalo o kolínský okrsek. Tehdy se veřejně nechal pan Václav Klaus mladší slyšet, že se nehodlá s tím japonským obchodníčkem o nějakých politických handlech bavit. A postavil proti panu Petru Žantovskému, kterého nominovalo SPD, postavil na kolínském volebním okrsku paní ředitelku té školy, jméno si Kohoutovou, myslím, která si udělala jméno tím bojem proti té muslimské podvodnici. Nakonec to dopadlo přesně tak, jak to říkali ty vyjednávači se SPD, že se dva prali, teda paní Kohoutová s panem Žantovským, a vyhrál to místní nějaký starosta, který ho ty lidi znali. Ale už tohleto zase, Tomio s tím byl velice, velice dotčen, protože on v té politice už je přece jenom mnohem déle než v té vrcholné politice, než Václav Klaus, a něco dokázal. Já vám rozumím naprosto. Jo, jako nemám k tomu co dodat, protože samozřejmě vy víte, že jsme přátelé s Petrem Žantovským, takže to mám z první ruky. Je to opravdu nesmysl, jestliže chci s někým případně kooperovat, byť třeba po volbách, tady ano, ani ano. O nějakou předvolební jenom koalici, ale jestli chci s někým jaksi se domlouvat, tak samozřejmě musím jaksi také čistit cestu pro ten způsob komunikace. Musím se snažit tak, aby v budoucnu potom jaksi právě proto, že ti lidé jsou a právem osobně ukřivděni, jaksi mi neházeli do té mé práce písek. Je, myslím, dost těch nepřátel, kteří to činí rádi s gustem a mnohdy se možná i podepisují na tom rozeštvávání té případné reálné opozice, protože ta naše politika potřebuje reálnou opozici, nebo případně, kdyby to tak bylo možné, tak zcela zvrátit její trend, což je velmi obtížné. Tak souhlasím s vámi, no, tak nemám k tomu co dodat. Je jasné, že tímto způsobem se náprava nezjedná v těch vztazích, ale vyzývat k tomu, aby byly vztahy dobré, je, myslím, vždy dobré, protože samotná dobrá dohoda, jak říkám, to znamená, je to taková, jak by řekli, filozofové, prostě vztahová hodnota, tak je dobré, když ta dohoda je mezi lidmi. Takže samozřejmě to je alfa omega, že tedy v těch volebních obvodech si nekonkuruje. Tak to bylo i v senátních volbách předtím a pořád se pokračuje v tomto trendu, v takové té malosti, která mě vždycky moc vadila. Ano, malosti. Naši posluchači jsou ve velké části příznivci SPD, ale také Trikolory, protože se snaží být vlastenci a jsou velice nešťastní schování svého předsedy. A to mi psali i v mailech posluchači Trikolory. A pravda je jich podstatně méně než těch ostatních. Nicméně oni tam vyjadřovali názor, že přesně to, co jste řekl, že pokud se chtějí nějaké strany domlouvat, tak by se neměli ústy svých představitelů vrcholných napadat. A já si nepamatuju jediné z počátku napadení ze strany SPD. Nicméně, teď na to další téma, které jste avizoval, nicméně ta nespokojenost s chováním Václava Klause mladšího dospěla tak dalece, že bývalá mluvčí, hlavní mluvčí Trikolory a jedna ze zakládajících členek spolu s dalšími, napsali Václavu Klausovi mladšímu dopis, ve kterém ho žádají právě pro takovéto přehmaty a chyby, tak k těm chybám se ještě dostaneme, ono jich je víc, tak ho žádají, aby rezignoval na funkci předsedy Trikolory, a to především z důvodu, že hrubým způsobem zasahuje do sestavování kandidátek, krajských kandidátek do sněmovních voleb, když to je v kompetenci podle stanov na těch krajských organizacích. Takže ho vyzvali k té rezignaci. Pane Novotný, jestliže strana, která se
potýká s tím, že má malé preference a prezentuje se v tisku ještě takhle, no tak to opravdu bude velký problém se dostat do parlamentu, nemyslíte? Určitě, určitě má Trikolora velký problém, má ho opravdu uvnitř, protože já to také slyším od různých svých přátel, nejenom kvůli té kandidáce, ale i kvůli způsobu domlouvání se na programu, protože samozřejmě tam musí být ty vazby spolehlivé, měly by být prostě jaksi opravdu kolegiální a to často není, protože spousta těch členů Trikolory očekávala jiný druh politiky. Bavili jsme se o Evropské unii, bavíme se tady o přijímání eura, o takových dalších věcech, bavíme se o migraci, bavíme se vůbec jaksi celkově o směřování naší země na základě všelijakých těch podivných reglementů, které drtivá většina našich politiků, ať už s jásotem, anebo potajmo a kradmo přijímá a reguluje naší nešťastnou budoucnost, tak samozřejmě vědí, že předseda nechce v tomto smyslu být radikální, nechce v tomto smyslu jaksi jasně dát najevo svou politickou pozici, no a vadí jim to a samozřejmě tou třešní na dortu je potom sestavování kandidáte, kdy lidé, kteří mají pocit, že mnoho pro to nové seskupení udělali, tady jsou vlastně opomíjeni. Já chápu předsedy nových stran, že se bojí infiltrace, protože ono to vždycky tak za těch posledních 30 let, co má možnost někdy hodně zblízka sledovat politický vývoj v této zemi, že se vždycky něco naslibuje rychle, něco se uklohní, dá se dohromady nějaká partička, pak už se zase jede prostě a zapomene se na všechny sliby a zase příště už se čeká zase, až se objeví nějaké nové seskupení a říká se, teď je ten čas, aby vznikla nějaká nová strana, aby to všechno tady vysvětlila a vyřešila. Tak to se samozřejmě čekalo i od té Trikolory. Ti lidé byli připraveni, že se budou podílet velkou měrou na tvorbě toho programu, pak zjistit, že až zase tak chtění nejsou. Takže já samozřejmě rozumím tomu, že se na jedné straně předseda, ti lidé, kteří vytváří taková seskupení, bojí toho, že to dopadne jako vždycky, že se tam okamžitě nasáčkují lidé, kteří samozřejmě chtějí jenom rychle udělat kariéru, nebo jsou tam dokonce někým poslání, aby tu stranu rozkládali zevnitř, tomu rozumím a všichni mají být na takové situace dobře připraveni, ale nicméně potom je zase na tom předsedovi, aby měl šťastnou personální politiku, aby dělal, aby měl šťastnou ruku a vybíral si k sobě lidi, kteří jsou schopni společně s ním vytvářet třeba i to síto, jsou to osobnosti, které mají něco za sebou, u kterých se dá, jako jsem říkal předtím, předpokládat, že protože se nějak chovali doposud, takže přinesou nějaké řešení nebo respektive to, co slíbí, takže se budou pokoušet splnit. Také je třeba zkoumat, jestli to, co slibují, nakolik je to vlastně reálné a tak dále, nebo nakolik mají připravené instrumenty, nebo nakolik jak si přesvědčí o tom, že ty instrumenty, které si připravili na to, aby zvrátili ten neblahý vývoj, tak aby to byli schopni také realizovat a tak dále. Takže tomu všemu rozumím, ale prostě myslím si, že právě to se Trikoloře nepovedlo, celá řada osobností, které by měly daleko více mluvit do toho směřování té nové partaje, tak je myslím upozaděna a různí mladí takzvaní manažeři, no dneska se manažer říká opravdu kde komu, i když má na starosti psí boudy, tak já se s těmi slovem velmi nerad směřuju. Prostě lidé, kteří se naučí nějaká schémátka z nějaké vlastně sorošovské pokračovačky z pravidla, tak se hned tváří 27, že vědí co jak, no a ti potom tady rýsují nějaké své teoretické plány a vypadají prostě jako Petr Fiala za mladá. To je celé. Pane Novotný, ještě jednu věc. Napsal mi jeden člen Trikolory. Bylo to už na podzim, tedy rok před volbami parlamentními, kdy se ho velice dotkla slova předsedy Václava Klause mladšího, že vyhrožoval veřejně, to bylo prezentováno,
pokud se nedostane Trikolora příští rok do sněmovny, tak opouštím politiku a půjdu do soukromé sféry. Nehodlám svůj čas utrácet v neparlamentní opozici, prohlásil pan Václav Klaus, a na to konto ten náš posluchač, co mi napsal ten mail, tak napsal, že po tomto vyjádření ztratil důvěru ve svého v podstatě vedoucího nebo zakladatele, otce zakladatele, odhlásil se a v současné době se snaží, jako je čekatelem na členství v SPD. Nemyslíte si, že předseda politik, který by měl být trošičku obezřetný, takže takováto defetistická prohlášení vůbec nesmí vypustit z úst? No, politik se musí snažit tvářit, že vyhraje. No. Politik se už dopředu musí tvářit jako vítěz, nebo musí ve své vítězství věřit, a pokud by snad bylo jasné, že tam nedostane, tak nemusí úplně lhát, ale řekne přesto prostě zůstaneme, prostě nebudeme bojovat prostě do posledního muže, třeba v neparlamentní opozici, kdekoliv. No prostě musí věřit té své představě, těm svým myšlenkám, arrogantně odmítnout, jakože půjde do soukroma, že mu vlastně stojí ta politika jenom za to, aby ho vynesla jaksi do nějakého placeného místa v té politice, do nějakého místa, kde bude mít rozhodovací pravomoci. To opravdu není nejvhodnější postup a myslím si, že to opravdu naštvalo celou řadu těch členů, nových členů Trikolory nebo bývalých členů ODS, kteří přišli do Trikolory právě proto, že nebyli spokojeni s ODS, a jsou to lidé často, kteří vnímali tu výhodu, konkurenční výhodu v tom, že Václav Klaus, co by tedy známá osobnost, syn svého otce víceméně, to je samozřejmě někdy spíše handicap, teď se to trošku ukazuje jako handicap, takže bude, jak si tou viditelnou figurou, bude tvrdě stát za svým, tak jako si stál v některých věcech v samotné ODS, no a náhle zjistili, že tomu tak není, že nepokračuje dál, že se přidrží několika málo výroků, víceméně do určité míry ten viditelně hlásaný program se často zužuje na oblast, kterou třeba zná, na školství, a v těch ostatních věcech je té opatrnosti až příliš mnoho. No a to ti členové určitě neočekávali, protože ti si mysleli, že teď se bude dělat úplně jiná politika. Mysleli si, že pravicová politika, on je dneska velmi složité říct, co je pravice a levice, začíná to být veliký problém už dlouho v celé Evropě, nejenom u nás samozřejmě, ale nicméně měli nějaké představy, že se to bude dělat vlastně lépe, než se to třeba dělalo v těch 90. letech, že tam nebudou ty přešlapy, že si neponesou sebou zátěž, kterou si nese ODS, protože jí nelze odpárat to, že stála u zrodu obrovských spoust problémů, zejména v ekonomice, které dnes na nás doléhají. No a to se jim nesplnilo. Půjdeme teď na zahraniční politiku. Zbývají nám dva dny podle našeho času středoevropského k inauguraci prezidenta Joe Bidena. Jak vy vidíte, zaprvé se chci zeptat, je spousta konspiračních teorií, že že má něco v rukávě a že ještě tam armáda zasáhne a že zatknou Bidena, Pelosiovou, a takovéhle konspirace tady se na takzvané alternativě lítají ze zleva doprava, zprava doleva. Já se domnívám, že se nic takového nestane, ale chci se vás zeptat na jinou věc. Podle vás, pane Novotný, nástupem demokrata Joe Bidena, který s tím zdravým myšlením na tom až příliš tak dobře není, v pozadí s velmi, řekl bych, krvelačnou Kamalou Harrisovou, jak vy vidíte budoucnost světa, protože Spojené státy americké, ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak ovládají nebo ovlivňují geopolitickou situaci na celém světě. Jak vy vidíte nástup toho, řekl bych, až socialistického prezidenta Bidena? Já nevím, jestli to bude dávat všechna tahle
přízviska jako socialistický nebo jaký. No, ta snaha tady je zcela zjevná skrze takové té různé zvrácené ideologie ovládnout svět, vlastně ho svým způsobem zkompromitovat a nechat zroutit sám do sebe. A je tady velmi patrné, že je to přání těch, kteří tahají za drátky. Ano, vždycky říkáme Spojené státy, ale vlastně se v těch Spojených státech už dávno se vytvořilo jakési seskupení, kterému se všelijak pracovně říká, jako třeba Deep State. No, Deep State to je něco jako administrativa, která někomu patří, někdo ji ovládá. Nad tím vším, jak si bdí jacísi plutokraté, kteří mají zase vztah do struktur oligarchických v jiných částech světa, a ti jsou srostlí s tím bankovním systémem, který především se tady vytvářel velmi dlouhou dobu a velmi intenzivně posledních 100 let a teď posledních desetiletích, jak si se zdá jakoby před tou chobotnicí nebylo úniku. No a zdá se, že v tomto ohledu je tím nejspolehlivějším nástrojem dnešní demokratická strana, která se postavila na onu levici, která, jak říkáte, ano, se snaží velmi takovým tím socializujícím, socialistickým způsobem uchopit vládu nejenom ve Spojených státech, ale zároveň je vidět, že je v područí v podstatě těch plutokratů, je v područí velké části té oligarchie bankovního systému. Ano. A to je ten veliký problém, protože někdy se ty věci jenom nějakým způsobem natřou, nějak pojmenují, ale nakonec v podstatě zvítězí ten privát, který se rozhodl, že bude vlastnit všechny ostatní a pro ně se bude vytvářet ideologie, aby měli pocit, že se podílí na své vlastní budoucnosti, že se podílí na vládě věcí veřejných, že v té takzvané sdílené ekonomice, v inkluzivním kapitalismu, že mají svoje místo, které jim předtím ukradli ti bohatí a mocní. Akorát, že si musí přiznat, že právě skrz ty bidenovské, clintonovské struktury se vlastně etabluje ještě více utužuje svoji vládu právě ta úzká oligarchická skupina té současné plutokracie, tedy systému, ve kterém rozhodují jen a jen peníze, jen a jen vlastně luxus, jaksi, který je sponzorován námi všemi a všichni jsou vlastně vysáváni a vsáváni prostě do toho vysavače těch, kteří chtějí stále více a vidíme to na všech těch protikovidových opatřeních, které jsou stále více zneužívány a směřují k likvidaci menších. A že to ústřední dnes rameno tohoto výkonu té moci je přítomno zejména tedy v té demokratické straně, kde jakási figurka Joe Biden, který není ani při smyslech a kde je jasné, že v podstatě se jenom licituje vždycky mezi několika málo rodinama ze strachu, aby neunikly nějaké informace, aby zůstalo to kolečko stále pevné, jak si je nenarušené vnějším okolím, tak prostě je vybrán takovýto člověk, který je zcela evidentně nespůsobilý k výkonu své prezidentské funkce. No a ale samozřejmě on postoupí nějaké Kamale Harrisové, konec konců známe to i u nás, komu všemu vlastně se tady postupuje moc, ono je to dost podobné lidem, kteří skutečně na první pohled nejsou příliš způsobilí. Já to vždycky přirovnávám k normalizaci, kdy jsme s překvapením se dívali na to, že tady máme nějakého Biláka, Jakeše, lidi, kteří zcela evidentně neměli co řídit tento stát, jako nebyly tam opravdu nejmenší předpoklady, kromě toho, že byli lojální k moci, která je dosadila. No a toho jsme svědky teď všude možně, jaksi, kde se vlastně rozmohly ideologie, které jsou tak vlastní demokratické straně,
To znamená, jak říkám, onen inkluzivní kapitalismus, ta snaha vlastně omezit jakoukoliv osobní iniciativu, ty lidi svázat do jakéhosi otrockého stavu vůči sobě sama, znemožnit komunikaci mezi nima, atomizovat je skrze jaksi tu protirodinnou genderovou politiku, snažit se vlastně je učinit závislými jenom tedy na tom úzkém trichtýři, který jaksi je napájí penězi a pohodlím. Takže to je vlastně to, co se tady plíživě děje, a ta demokratická strana to plížení jaksi toho otrokářského systému jenom urychluje. Dneska už skoro nikdo na světě nepochybuje o tom, že volby ve Spojených státech byly v podstatě šíleným způsobem zmanipulovány. Tam ze Spojených států přímo z nějakých alternativních médií a serverů byly informace o tom, že tam se jednalo o 10 000 falešných hlasovacích lístků a tak dále. A pane Novotný, jak je vůbec možný? Zaprvé teda pomineme ten archaický a nefunkční volební systém, ale jak je vůbec možný, že ta plutokracie, ty oligarchové, že dokážou, že mají takovou moc, že si normálně otočí výsledky voleb. Oni přiznali, že Donald Trump získal rekordní počet voličských hlasů v historii, ale Joe Biden jich získal ještě víc. Není to nějaký divný? Je to velmi divné, ale tak zaprvé, demokratická strana, to, co jaksi je na ní napojeno, má mnohem blíže k těm nástrojům, které ovládají svět. To znamená k moderním technologiím, ke komunikačním technologiím zejména. To je jedna věc. A samozřejmě jaksi k tomu úzce vlastně orientovanému bankovnímu sektoru, který ví, že skrze ně, když tady bude jaksi všechny ty ideologie, které na tom říkám skrze všechny ty sorošovské výukové programy, postupně byly vnuceny, zejména tedy Euroamerice, takže skrze ně se bude daleko pohodlněji vládnout. Neříkám, že samozřejmě, co se týká republikánů, že jaksi nejsou napojeni vlastně na stejný systém, že nejsou zrovna tak součástí toho celého bankovního marazmu. Ale rozdíl je v tom, že Donald Trump a jeho příznivci přece jenom se více spoléhají na to, že se musí pracovat, že se musí nést více osobní odpovědnost, že vlastně to, aby byli nějakým způsobem podpořeni, tak znamená podporovat ten střední stav, podporovat zejména průmysl, podporovat živnostníky, podporovat lidi práce, podporovat lidi, kteří něco opravdu vytvoří, aby potom z toho mohly být ty peníze nejrůznějším způsobem přerozdělovány do toho terciárního sektoru, to znamená mezi ty všechny možné neziskovkáře, že jo, a do služeb, které samozřejmě vždycky musí někdo od někud zaplatit. Mě vždycky čert může vzít, když slyším od ekonomů, my postavíme ekonomiku na službách, co to je za nesmysl, prvně se musí něco někde vyrobit, aby byly peníze na to, abych se objednal nějaké služby, kadeřníkem počínaje a restaurací konče. Takže na té jeho straně jsou právě ti lidé, kteří musí něco spíše vytvářet, a na té druhé straně je větší množství, když říkám, že je to samozřejmě na obou stranách větší množství těch spekulantů, kteří v podstatě si ta svoje zisky si vyrábějí vlastně v tom virtuálním systému, v tom virtuálním světě, kde se tak báječně podniká, protože se dá obrovsky podvádět. Typicky prostě v těch informačních technologiích, to je prostě ráj pro obrovské nekonečné podvody, protože ceny se tam velmi obtížně určují. Je to trošku takové věštění z křišťálové koule, nebo prostě jaksi nějaká dohoda prostě v hospodě, kdo co a za kolik a jaký trinkalec z toho vypadne. Takže
Takže to je svět, ve kterém se více obratně pohybuje právě ten svět těch, který stojí za těma Harrisovýma, prostě za těma bajdovskýma lidma. To je svět, který žije právě z toho neziskového prostoru, to je ten svět, který se více naučil manipulovat a byl vyučen v manipulování informačními technologiemi. Takže to na té druhé straně je více těch lidí, kteří na tohle to neměli čas a oni intuitivně cítí, že to je strašný průšvih, že jsou ovládáni tímto světem. Světem technologií, které ještě navíc rozšířily všelijaké jedovaté ideologie, které rozkládají naše rodiny, náš starý klasický svět, který tady fungoval po tisíciletí. Myslíte si, zajímal by mě váš názor, že se změní po nástupu Bidena a jeho administrativní, protože já říkám Bidena, protože to je v podstatě jenom taková hlavní figura na šachovnici, i když vím, že se on nebude ten, který rozhoduje, ale změní se od dob Donalda Trumpa zahraniční politika a hlavně Donald Trump byl po dlouhé době jediným prezidentem, přesně tak, jak slíbil, před volbami, před 4 lety, který nevyprovokoval žádnou válku na cizím území. Domníváte se, že Biden jako demokrat půjde cestou Baracka Obamy a rozpoutá tam, už se tam začalo hovořit teď, nenávistně vůči Íránu. Já se obávám, zdali právě Biden nebude ten, kde bude podepsaný, pod tím rozpoutáním se toho konfliktu válečného s Íránem. A mám z toho obavy, protože Írán má podepsanou smlouvu s Čínou a s Ruskou federací, že by ten konflikt mohl nejen být americko-iránský, ale globální. Tak samozřejmě ta hrozba tady je, ale já bych ještě se vrátil ke covidu. Ono totiž, samozřejmě ta válka hrozí a visí ve vzduchu už mnoho let, nějaká globálnější, ale regionálních válek tady byla celá řada, jak jste připomněl, naposledy se jich nejvíce rozpoutalo za prezidenta Obamy, ale je tady ještě spousta válek, které ani tady nevnímáme, které ve světě nejrůznější konflikty, které probíhají a jsou to velmi tvrdé a ošklivé konflikty, akorát, že my si tady moc neuvědomujeme. Nicméně, samozřejmě je to vhodný doplněk a nejlépe by bylo, aby taková ta stará ročildovská představa, že krásná válka je tak, kde platím obě dvě strany, tak kdyby se něco takového podařilo rozpoutat, to je určitě sen těch plutokratů, protože potom jaká obrovská sekera je dnes vlastně v tom bankovním systému, tak se samozřejmě něco udělat musí a vždycky se to řešilo válkou a v poslední době válka, to byly války světové, kterými se to řešilo, ale my jsme už v podstatě v té válce, ale jinak. Ne s tím covidem. My jsme ve válce s těmi lidmi, kteří likvidují naše ekonomiky. Hmm. Kteří likvidují naše ekonomiky a začínají nás zadlužovat stejně, jako by činili, kdyby se vedla válka. Ano. Brali by se nehorázné půjčky, stejně jako se berou teď nesmyslné, které se samozřejmě nikdy nesplatí, ale zároveň se přepíšou majetky celých zemí na nějakou soukromou partičku, která chce stále zvětšovat ten svůj majetek a nechtějí, jak si, aby to bylo jenom tak málo, že vlastně ta 1% ovládá polovinu zeměkoule, rádi by ten podíl už konečně zvětšili a případně by nejraději vládli globálně. Tak to se jim daří dnes skrze ten covid. Je to náhražka velkolepá náhražka války skrze ta opatření, která směřují opravdu k likvidaci ekonomiky, národní soběstačnosti, národní samostatnosti, pohřbení jaksi suverenit nejrůznějších zemí a tak dále, tak to už běží. No ale samozřejmě vedle toho klasický konflikt, který by se nějakým způsobem sečetly všechny možné vektory tak vhodně, aby to zase někomu vyhovovalo, jako to vyhovovalo při těch rozpoutaných válkách v severní Africe, na Blízkém východu či ve střední Asii. Tak to by se určitě hodilo, ta rétorika, která silně zaznívala a zaznívala i z republikánských řad, že třeba teda si to věří s Iránem, ano. Mike Pompeo konec konců, tak
To je samozřejmě velké nebezpečí. To je velké nebezpečí, že se stane, že nějaká taková, nějaký taký pokus o omezený regionální konflikt tady bude, jenomže takový konflikt samozřejmě předpokládá zároveň, a bývá to zvykem, dohodu s těmi velmocemi, že se ta válka nerozjede do nějakých opravdu nevratných procesů, protože potom jsou tady vždycky jaderné zbraně. Hmm. Jaderné zbraně, které jsou ku podivu víceméně po celá desetiletí jsou víceméně pojistkou míru. Ano. Protože všichni vědí, že jak si rozjet nějakou reakci, která by rozpoltila země kouly, tak jako to by byla ta konečná. Takže si dovedu představit, že se spekuluje jaksi nad tou možností vystřílet zase své arzenály, pohřbít u toho dostatečné množství někomu nepříjemných, nesympatických lidí, snížit populaci a ještě u toho jaksi regulovat jaksi ty velké procesy mezi velmocemi. To si dovedu představit a je to i docela logické, když víme, že demokratickou stranu vyfutrovala svými penězi Čína. To znamená, že dnes, jak si ti demokraté, nejen ti demokraté, ale Spojené státy jsou velice závislí na Číně, protože ona si osvojila navíc ještě to know-how, které tady provozovali lidé z toho Deep Stateu prostřednictvím Soroše, který je nejvíc vykřičený a těch lidí je celá řada, jich je Templetonů a je jich hodně, tak skrz tyhle ty lidi vlastně se skrz ty neziskovky se za malý peníz dosahovaly obrovské výsledky. A já se trochu obávám, že Čína ten systém velmi rychle prokoukla a know-how se naučila, jak bývá v těch východoasijských zemích zvykem. Oni jsou velmi učenliví. Takže si myslím, že to je teď velké nebezpečí, že se v podstatě bude, že v podstatě infiltrována ta politika novou mocností, nedá se s tím nic dělat. Je to nová velmoc, která svým způsobem zase pomáhá dusit tu superdominanci Spojených států, ale jak říkám, bude v těch případných konfliktech, jak říkáte, teď hrozí tedy ten výbuch v tom Iránu, tak v těch případných konfliktech budou asi se spoléhat ty různé strany na dohody mezi velmocemi. Teď je zcela patrné, že to provozování vlastně s Čínou je významný moment, protože Trump v tomto smyslu stál na opačné straně barikády. Přesně tak, Čína si velice, velice pochvaluje, že Trump neodhájil svůj mandát, protože právě to byl Donald Trump, který svým heslem America First, tak odebíral Číně výrobní prostory, protože to chtěl vyrábět v Americe kvůli zaměstnanosti. Takže Čína právě hlavně tohleto přivítala a byl to Trump, kdo proti Číně rozpoutal tu ekonomickou válku obchodní. Tak a navíc ještě Čína, nezapomeňme, že má obrovské dolarové rezervy. Ano. V podstatě pro ně to jsou potištěné papírky. A ti politici, kteří se chtějí hřát na výsluní, tak jsou sice z našeho pohledu drazí, ale z jejich pohledu velmi levní. To je ten problém. Takže Čína jaksi disponuje svým způsobem neomezenými penězi a neví vlastně, jakým způsobem je uplatit, protože se očekává pád dolarů, očekotální měnová změna po všech těch bázlech 4 a tak dále. No a to samozřejmě v takové situaci, samozřejmě ta Čína ví, že proč ještě ne, proč ještě nevyházet jaksi nějaké ty papírky prostě na to, abych si zavázal nějaké politické, politicko-kulturní struktury, tak to je také samozřejmě ve hře. Netýká se to samozřejmě jenom zdaleka Spojených států, ale uvědomme si, že opravdu
opravdu ten problém je v tom, a samozřejmě to vědí ty bankéři, kteří tisknou celou tu dobu, lidé z Federálního rezervního fondu, kteří tisknou celou tu dobu vlaky bankovek, že těmi si mohou zaplatit cokoliv, a protože vždy na sebe nakonec vezme celý ten hřích, celý ten úděl na sebe vezme stát a ve finále to vždy zaplatí daňoví poplatníci. Tak proč si nezaplatit svoje slouhy, proč si nezaplatit svoje otroky, které mohou dosazovat do nejrůznějších politicko-kulturních struktur? Pane Novotný, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinky přestávku a ve 8:45 zůstaňte připojený, já si jenom vás stáhnu, a ve 8:45 budeme pokračovat, než dáme prostor vám, posluchači, tak já mám ještě jednu otázku na pana Novotného. A vy můžete už teď psát SMSky nebo potom ještě tady volat na telefon 731 720 756. My si teď dáme, pane Novotný, 4 hodinku oddych a pár písniček, ano? Bezo. Je po přestávce a já volám pana Stanislava Novotného. Pane Novotný, slyšíme se? Ano, slyšíme, jsem tady. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Takže než dám prostor posluchačům a jejich otázkám, už tady máme nějaké SMSky, tak bych mě zajímal jeden váš názor. Já jsem se dočetl, že v době karantény při pozitivním testu na COVID šla nějaká osamělá paní si koupit něco do krámu, protože neměla doma už zásoby na těch 14 dnů, a koupila si k tomu i cigarety. Teď jí hrozí 3 roky natvrdo. Kam jsme to dopracovali? Udali někdo? Někdo ji udal? No ne, tak kam jsme to dopracovali? Je to samozřejmě ostře zneužitá situace a zneužitá předpokládaně. Takže je myslím jasné, co se tady ve skutečnosti děje. Koneckonců to vidíme a jak si toho jsme svědky už dlouho, akorát, že stále více se vypointovává ta situace. Jsme svědky toho, že ta nerovnost před zákonem je tady obrovská, protože Primula vzhledem ke své roli, ke své funkci, kterou zastával, si klidně poruší svá vlastní opatření. Stejně jako Kalousek a celá řada dalších lidí, a i když tam nebyla aspoň ta jeho opatření, ale konec konců se k ním hlásil, protože to je ta provázanost vlastně té koalice a opozice, že jsou vlastně svázáni s jedním provazem s tím nadnárodním světem, který jim diktuje. No, tak nemám k tomu co říct, je to zastrašování lidí, samozřejmě je to nesmyslný trest, protože celá ta akce s tím nouzovým stavem je na hranici ústavnosti, jako řekl bych, že spíš za hranicí, a ty nesmysly, které chrlí každý den politici, kde vytvářejí právě rovnost před zákonem, tak musím říct, že kdybychom to vzali globálně z právního hlediska, tak to zároveň znamená nelegitimitu těch jejich rozhodnutí, protože ta nerovnost ze všech možných rozhodnutí jen jak se stříká. Například ten vztah vlastně toho nadnárodního světa, těch řetězců vůči malým obchodům a to, co se teď samozřejmě zmínil nějaká paní, která si zároveň koupila cigarety, no to musím prostě nevidět takové věci. Vůbec se o tom nehodlat bavit s kýmkoliv, to je nehoráznost. Pokud je to tedy tak, jak líčíte. Pokud já jsem to teď čet o přesávce. Není nějaký jiný zádrhel, já už jsem dnes opatrný a všechno je třeba ověřovat, ale nicméně tady je třeba i vyzývat státní orgány ramena zákona, aby se chovali přiměřeně laskavě, protože sami musí přece vidět, že celá ta řada opatření je naprosto neadekvátní a zničující následky, která ta opatření budou mít, rozhodně neodpovídají tomu, co nám je řečeno, že nám hrozí. Já jsem tady už asi před 5 lety četl program Nového světového řádu. Bylo to zakotveno v tom New Age a potom Agenda 21, kde se hovořilo o tom, že budou postupně nastávat inkluze školství, budou se prosazovat LGBT akce, bude tady prosazováno adopce dětí homosexuálním párům a hlavně, že nastane a bude řízeno globální schudnutí světa,
především střední třídy, teda té třídy, živnostnické, malí podnikatelé, kteří nejsou závislí na státu a starají se sami o sebe. Když jsem to před těmi 5 nebo 6 dokonce lety v rádiu četl, tak jsem dostával SMSky, že jsem konspirátor a že jsem blázen a já nevím, co ještě. Pane Novotný, ono se to naplnilo skoro do puntíku všechno. Ale samozřejmě, když teď je jenom samotný římský klub, který předpokládal, že na začátku 70. let, že na planetě musí zůstat jenom 2 miliardy lidí, že všechno ostatní už je navíc a vlastně všechno potom jako ti někteří lidé, kteří se kolem toho klubu točí, tak dělají pro to, aby vymysleli schéma, jak tu populaci omezit, tak to všechno samozřejmě si tomu, že to tak je. To schudnutí té střední třídy znamená omezení konkurence, konkurenceschopnosti těch lidí, to znamená konkurence těm, kteří se zmocnili té poloviny světa minimálně, co se majetku týče. A to je to 1% tedy těch vládnoucích. No a samozřejmě, že ti, kteří budou v takovém systému nepotřební, nebudou mít dostatečnou kvalifikaci, budou to potížisté, pak je zároveň ovšem lidé, kteří se jaksi sofistikovaným odporem staví proti těm oligarchům, proti té plutokracii, proti té úzké věrchušce, která se snaží ten svět skřípnout do kleští, tak ti všichni budou vlastně nepotřební, budou zlikvidováni. To je jasné a všechno k tomu bude směřovat. Tady si všichni musí uvědomit, že nejsou někde nějací přátelé, kteří nás milují v politice či v tom biznisovém světě. Ten svět je dravý, je konkurenční a jestliže se to nějakými hladkými řečmi přes média a nejrůznější prolhané ziskovky, tak to snaží svůj takzvaný humanistický postup zdůvodňovat a vysvětlovat těm lidem a lidé tomu opravdu často i uvěří, tak přece to nedává žádný smysl. To jsou lidé, kteří se dravým, naprosto nehorázným způsobem hekatombami mrtvých prokousali k obrovskému majetku a ti samozřejmě nebudou teď s láskou vládnout všem a nebudou pečovat o blaho všech. Opravdu ne, to není možné. Je třeba uvažovat jenom trochu logicky. Tak a jdeme na otázky. První SMS-kovému zdravím vás, pánové. Doufám, že pan prezident před ukončením svého mandátu osvobodí pana doktora Ráta. Poté by tento mohl být zvolen prezidentem. U nás je dobrou průpravou výjimku troží komedianta Ochlasta Havel, že byli soudně trestaní a později se stali dobrými prezidenty, píše Václav z Plzně a čeká na váš komentář. Já k tomu musím říct, že samozřejmě každý proces, který je hodně spolitizovaný, je dobré přezkoumat. To je celé, jako o nějakých kandidaturách na prezidenta tady spekulovat nebudu, protože myslím, že těch kandidátů bude celá řada, až nás zrak bude přecházet. Ale dovedu si představit, že bude třeba znovu v nějakém obnoveném řízení přezkoumán celý ten proces a bude se uvažovat o nejrůznějších vlivech, které na to Rátovo odsouzení tady byly přítomny, ale to je tak asi všechno, co k tomu říct, k tomu se nedá nic říct. Tak já jsem se svýho času o tento případ velice intenzivně zajímal. Dokonce jsem hovořil s některými dost vysokými lidmi z policie a dozvěděl jsem se, že opravdu to bylo nějaké podivné. Bylo tam hodně podivností, já se o to nebudu šířit. Každopádně to byl politický proces, to mi nikdo nevymluví. Z těch informací, které jsem získal, to vyplývalo zcela jasně. Ano. Takže politický proces určitě byl. Zase to zakládá nerovnost před zákonem, protože celá řada lidí tady je podezřelá z mnohem ještě větších zločinů, monstrózních, které prostě položili na lopatku tuto republiku, na lopatky tuto republiku a nic se neděje. Takže přezkum by určitě případu rád jak si slušel. Zeptám se vás teďka, já ne, posluchači, co říkáte na to, že když pan premiér Babiš nastupoval do své funkce nebo předvolebním
klání, že v té minulé vládě byl ministrem financí, tak se kasal, že rozkryje případ OKD padni komu padni. Máme poslední rok volebního mandátu pana premiéra a jaksi se z OKD nerozkrylo vůbec nic. Co tomu říkáte? Tak slibem nezarmutíš, že to je celé. Tak, takhle vlastně vypadá celá ta politika. Už jsme o tom vlastně hovořili. Všechny ty nové subjekty, které se snaží, usilují o moc a říkají ano, my to všechno budeme dělat jinak než ti naši předchůdci, tak mají stejnou rétoriku. Všichni přišli za těch posledních 30 let, co si pamatuju tu scénu, zvláště tedy v těch různých kritických obdobích, protože na tom počátku byli lidé tak nadšení, že celou řadu těch masařek v tom jídle neviděli, ale potom ta různá období, jak se pak střídala, tak to bylo vždycky tak, že se objevil nějaký nový subjekt, spoustu toho nasliboval, samozřejmě nestalo se vůbec nic. No a v případě toho, že by se rozhlábl ten problém OKD, no tak samozřejmě to by znamenalo se pustit do celého toho království pana Bakaly a znamenalo by to veliký zásah do médií, do celé řady neziskovek. Je tam spousta vlastně právě těch ročildovských efektů, protože to je ten argument, se kterým on tehdy se v Americe hrásil k tomu svému chlebodárci. Takže je to nástroj, Bakala je nástroj opravdu jaksi toho velkého nadnárodního kolonizačního tlaku a na to bychom museli mít opravdu velmi odvážné politiky, aby byli schopni do toho říznout. Samozřejmě pro mě je to dost klíčová kauza, napsal jsem k tomu i nějaké texty s tím, že si myslím, že když je tak impotentní ta naše politická scéna v tomto smyslu, takže by nebylo od věci přijmout lex Bakala, přijmout zákon, kterým by se na případu Bakala právě ukázalo, jak si tím, že by se vyvlastnil Bakala, třeba reprivatizovala jeho média například a ukázalo by se na něm, kudy už cesta tady opravdu nevede. Byl by to podobný případ, jako v Rusku byl případ Chodorkovského, kdy vlastně prezident Putin ukázal na jeho případu prostě, že skutečně jaksi se musí srovnat do latě všichni ti východní oligarchové a nesnažit se řídit celý stát. Tak totéž si myslím, že by si za sloužila malá česká politická scéna nebo vůbec česká ekonomika, český stát, české, že by si to zasloužilo vlastně jako celé to ozdravení českého politického prostoru a že by se hodilo, kdyby bylo exemplárně proti tomuto člověku zasaženo, protože on je tady vlastně ten, nebo jeho média, jeho servery, které hostí třeba mailové schránky celé řady spoluobčanů. On je tady vlastně tím hlavním vojvodou v tom mazání, likvidování, nedoručování pošty, porušování trestního řádu v případě tajemství doručované pošty a tak dále. Takže i z toho důvodu, že ten člověk jako porušuje ústavu, by bylo dobré, kdyby se zasáhlo exemplárně, ale nevidím tady nikoho, kdo by měl tu odvahu. Bylo by dobré, kdyby alespoň ta skutečná opozice o něco takového usilovala a pak se to pokusila zrealizovat. Já to navrhnu té skutečné opozici, aspoň tu, jak já ji cítím, a připomenu, že právě, jak se říká, lex Bakala, ten nebyl, ale za to byl lex Babiš, aby rozjednalo se taky o média. Takže ale bylo by potřeba se do toho podívat, máte pravdu. Jdeme dál. Zdravím do studia, pane Novotný. Co říkáte na záměr vlády opět prodloužit nouzový stav? Je v souladu s ústavou a myslíte si, že komunisté jej opět podpoří? Ještě by mě zajímal názor na poslední demonstraci na Staroměstském náměstí a Blanický manifest. Myslíte si, že to s vládou pohne? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, Hana z Jižních Čech.
Tak nevím, jestli to s vládou pohne, když začnou od konce, ale samozřejmě projevovat jaksi nevoli vůči tomu, že ta opatření jsou nesmyslná, chaotická, hloupá, je určitě dobře. Možná by se, jako mohl bych mít nějakým detailům výhrady, ale dobře, bylo to pojato tak, jak to bylo pojato. Zaplať Bůh, že se něco děje, že jaksi se chápe, jaksi té odborné role profesor Beran, což je velmi dobře. To by byl velmi dobrý výsledek, kdyby alespoň vznikl nějaký ucelený materiál, se kterým by se potom mohli ztotožnit lidé, kteří samozřejmě si nemohou dělat úplně jaksi čáku na to, že by hned teď rozuměli medicíně a biologii, ale rozhodně všichni rozumíme té situaci, do které nás vhání ona nesmyslná opatření, která se stále, je stále patrnější, že jsou hodně také z pera pana Hamáčka, který tak jaksi řídí to ministerstvo vnitra dle mého soudu, jenom proto, že je vlastníkem také řidičského průkazu asi, tak myslím si, že tady by bylo dobré, kdyby jak si opravdu nějaký takový materiál vznikl a to tam bylo slíbeno, to si myslím, že by byl potom už důvod k tomu opírat se daleko věcněji, protože si myslím, jak jsem poslouchal profesora Berana, že to bylo velmi věcné a velmi logické to, co říkal, tak by potom bylo dobré, kdyby se pak ty další protesty už opíraly právě o nějaký takový rozumný nález. Tak v tom vidím jaksi velký přínos. Pak tam byla ještě druhá část toho dotazu byla. Zdali ten nouzový stav, jestli to je ústavní a jestli to podpoří komunisti. Co si myslíte? Tak samozřejmě, když to schválí parlament, tak to být může, ale ten způsob potom toho správního řízení a tak dále, prostě na to nemá ten stát nárok. Tady jsem přesvědčen, prostě, že je to protiprávní, už několikrát jsme se k tomu vyjadřovali, ale hlavně to prodlužování nedává žádný smysl, protože se tady manipuluje s nějakými čísly, která jsou v podstatě velmi nejasná. Celý ten PES dávali dohromady lidé, kteří prakticky nemají ani s tou praktickou medicínou, tedy s léčením lidí. No, dohromady byli to matematici. Společného, vůbec celé to antré na tom počátku, kdy přijde nějaký chlapec z pojišťovny, mladíček, který něco někde vysvětlil, no já si dovedu představit, že chlapec napojený jaksi na finanční trhy tady sehrál jakéhosi prostředníka pro to, aby vysvětlil, co všechno je třeba a v rámci třeba pojišťovnictví je to hodně, na čem se dá potom spekulativně zbohatnout, proč je třeba tady uzavřít, lockdownovat republiku. To je pro mě úplně neuvěřitelné, že jsem se dozvídal celé měsíce, že přišel nějaký člověk a pan Hamáček mu uvěřil a pak tuším, buď to byla ministryně Maláčová, nebo já také znám toho člověka, jakýsi tajemný člověk, který se pak nakonec zviditelnil, no, bylo to smutné, že takový člověk vlastně rozhodl, nebo od někud přinesl nějaké informace, které potom ta vláda vzala za své. Je to obrovská nesvéprávnost od těch lidí, kteří přijímali taková opatření. Takže to jsou věci, které mě trápí a navíc víte, co je deklasující? Že když potom zjistíte, že se v jakési sinusoidě pohybuje ten počet zemřelých České republice, třeba od roku 1945 jsme zjistili, že vlastně nejvíce lidí zemřelo kolem roku 1980, bylo to 135 000, v roce 2019, ale jenom 112 000, a v roce 2020 se to zvýšilo na 117 000, takže tady něco opravdu velmi, velmi nehraje. A je veliký problém, to bych ještě zmínil při této souvislosti, protože samozřejmě se tady neustále manipuluje s nějakými statistikami. Velmi obtížně se schání čísla z Českého statistického úřadu, ono o tom Eurostatu, Evropském, to platí také. Vy musíte velmi složitým způsobem z fragmentů schánět informace, protože nám se vlastně nabízejí neustále jenom interpretace statistik. Ono je to tedy dávno, dávno, to je starý problém. Tady u nás se vůbec považoval Český statistický úřad za pomalu důležitější než tajné služby, protože ta čísla
kdy se jakkoliv svévolně interpretovala, tak se vykazovaly fantastické ekonomické výsledky a prostě stačí jako opravdu tam zahýbat s tou statistikou, podívat se na ní z nějaké jiné stránky, už je to všechno jasné. No a u té statistiky těch zemřelých je to, myslím, velice zřetelné, takže vyhlašovat v takové situaci, v takové nejasnosti, kdy opravdu je to celé neprůhledné, kdy nám tady je řečeno, že ten takzvaný PES, že se dostal na číslo 4 a do toho nám ministr řekne, že by ale rád ho udržel na čísle 5. Co to je za jednání? To přece nikdo nemůže snad zkousnout, to nemůže normální člověk brát vážně. Je to hodně podivné. A co říkáte, ještě se ptala paní Hana, na Blanický manifest toho zpěváka Daniela Landy? Já už jsem říkal, že výsledkem toho manifestu bude-li tedy to, že se dá dohromady nějaká odborná skupina, to mě zajímá víc než jenom nějaké proklamace a předloží se nějaká konkrétní čísla, pak nechce demonstruje jaksi nad tím odborným posudkem. To mě připadá daleko logičtější a rozumnější, ale samozřejmě chápu, že nejprve je třeba něco emotivně vyhlásit a Daniel jaksi to má rád, jaksi taková vyhlášení, že jo? Takže on už ten Blanický manifest už někde prezentoval, tuším, před půl rokem a dobře, že to dělá, je to jeho způsob vidění věcí práce, jaksi s médii nebo práce s lidmi, kteří o jejichž vlastně spoluúčast stojí, ale říkám, mně se velmi líbilo, že tentokrát se to posunulo dál, posunulo se to k tomu, že by tady také měla zaznít nějaká čísla, já to mám přece velmi rád, když jaksi ještě potom máme nějaký exaktní rámec, od kterého se může odvinout další debata. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu. Zdravím pana Novotného. Chci říct, že pan Novotný a jeho pořady na Svobodném rádiu mě hrozně baví. A chci se zeptat na toho Kraďouska, jak jsme tam řešili na začátku, jestli když složil mandát, jestli by nebylo dobrý ho hned dát do tepláku. A druhá otázka, jako na bývalýho policejního prezidenta, jestli znal pana generála Lučanského a co říká na to, co se stalo na Slovensku. Děkuju moc a skvělý pořad a zdravím posluchače Svobodného rádia a dobrou noc. Dobrou noc. Tak, co se Kalouska týče, tak se obávám, že protože ta nevůle tady zasáhnout jaksi mezi lidi, kteří se dlouhodobě pohybují v tom politickém establishmentu, je tak obrovská, že se asi nic nestane, ale rozumím tomu, že když nebude kryt mandátem, že by se o to někdo mohl pokusit, ale moc tomu nevěřím za dané konstelace, ale samozřejmě bylo by dobře, aby i v jiných případech se našli odvážnější lidé, je to hodně na státních zástupcích. Musím říct, protože tady se vždycky všechno svádí jenom na policii, je to tak trošku vyčtené z detektivek, mě to vadí. Já se snažím vždycky jak si zdůrazňovat tu roli, latinsky se to řekne dominus litis, roli státních zástupců, kteří mají jak si tu rozhodující roli, oni jsou pány sporu. Byl bych rád, kdybychom si tohoto i osvojili, protože těch státních zástupců zas není tolik a když bychom opravdu se soustředili na ten tlak trošku, aby začali jednat třeba ze zásady oficiality. To je zásada, na základě které, když se dozví, že byl spáchán nějaký trestný čin, tak začnou sami o sobě jednat. Samozřejmě, že přestože jsou plné noviny, plná média nejrůznějších takových podezření, náznaků, či dokonce různých přímých obvinění, tak ti státní zástupci často nečtou, nevidí, neslyší. Říkám to proto, protože říkám, je tady ten zvyk, že vždycky se všechno, a státní zástupci to vidí velmi rádi, svede na policejní orgány a oni jsou za to daleko lépe placeni, oni jsou daleko kvalifikovanější a oni také rozhodují a zasahují vždy do toho trestního řízení. Oni sami mohou zahájit trestní řízení, mohou přikázat vrácení k došetření a tak dále, mají obrovskou pravomoc v tomto smyslu. Tak proto je spíše dobré se obracet, co se týče pana Kalouska, na ně. Tak taková stručná, jednoduchá právní rada. No a potom ještě tam byla otázka druhá. Jo, pan Lučanský. Lučanský, ano.
Pana Lučanského jsem neznal osobně, znal jsem osobně, nebo znám osobně pana Milana Žitného, s kterým jsme se potkali už dávno před 30 lety, to je takový novinář, který píše o těch bezpečnostních věcech na Slovensku, a on tak je tak trošku napomezí mezi mainstreamem, občas dělá věci zase velmi podle sebe, jako velmi zajímavě, snaží se jaksi občas objektivizovat tu svoji novinařinu, a kdysi jaksi v tom se proslal hodně v tom mečiarovském období, kdy hledal spoustu jaksi problémů, vyhledával jako novinář právě v tom jeho systému. No a ale spíš bychom ho mohli toho Milana řadit k těm, kteří budou stranit více Matovičovi a tomu progresivnímu Slovensku a těm lidem, kteří nemají moc velký zájem na tom, aby se dobře a vyšetřila celá ta kauza, protože samozřejmě se to týká přímo jejich administrativy, ministryně spravedlnosti slovenské a tak dále. No a tenhle ten Milan, který znal dobře Lučanského, který tam zlikvidoval jakousi mafii, právě Černákovou mafii na středním Slovensku, tak se velmi ho zastal, nebo respektive on prostě jaksi s vahou své autority prohlásil, že není možné, aby se stalo to, co se stalo, že by spáchal sebevraždu Lučanský, a sehrál, bych řekl, velmi dobrou, klíčovou roli v té věci, a protože jaksi vím, jak asi, kam asi názorově, dejme tomu, ten Milan Žitný patří, tak mě to udělalo velkou radost, protože to znamená, že už se na to nemůže dívat a že bez ohledu na to, že vlastně to tnutí do, nechci říct úplně vlastních řád, on se snaží být nezávislý ve své práci více než ti ostatní, než nějaké deníky N a podobně. A vlastně i díky tomu jeho postoji a postoji celých dalších lidí, jako Jan Čarnogórský a dalších, tak to vypadá, že se přece jenom vlastně rozjel jako ten stroj, který vlastně chce poznat tu spravedlnost. Jo? To znamená, lidé si dodali důvěry, je jich víc a víc, a snaží se právě na té kauze strašlivé toho Lučanského vysvětlit prostě jako si sami sobě, co se Slovenskem děje. Takže neznal jsem ho a zdá se mi velmi logické to, co říkal právě ten Milan Žitný, a všechny ty věci, které jsou vlastně spojeny s tou takzvanou sebevraždou, jsou tak strašně nedůvěryhodné, že já jsem přesvědčen, že tam bylo jasné cizí zavinění. Já taky, ano. Další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Marek, východní Čechy, já vás moc zdravím, zdravím pana Novotného. Připojuji se k Pepovi ze severu, je to skvělý host, má skvělé znalosti a přehled. A měl bych jak dotaz na něj, chtěl bych se zeptat, jaký je názor na to, jak říkajeme tomu, dneska bylo v Národní referenční vlastně laboratoři prohlášeno, že se u nás vlastně objevila ta britská vlastně jako varianta toho koronaviru. Jestli se jdeme tomu vlastně obávat toho, že těch vlastně mutací a těch vlastně jako druhů toho viru tady bude dále, řekl bych, jako přibývat, a tím pádem ta proklamovaná účinnost těch vlastně jako vakcín bude, jak se říká, no, že prostě bude jako vníveč, že vlastně jako vlastně, že nebudou pořádně jako účinkovat na ty všechny druhy. Takže to jsem se chtěl jako zeptat a přijám hezký večer a děkuju. Taky děkujem. No, samozřejmě, že je na odbornících, aby nelhal, je na odbornících, aby dělali méně biznis a více se snažili nést odpovědnost, protože nesou odpovědnost za lidské životy. A ty vakcíny jsou, jaksi, co je na nich podezřelé pro nás, tedy kteří nejsme biologové a lékaři, tak je na nich podezřelé celé to výběrové řízení, které tady vede Evropská unie, ono vůbec, jaké je to výběrové řízení, ono u nás s tím výběrovým řízením je to ještě horší, protože v nouzovém stavu, jak si můžete ve zkráceném řízení si dělat kšefty, vlastně, jaké chcete, takže celé to podezření prostě z
z toho, že nám bude nabídnuto něco vysoce nekvalitního, neúčinného, ale něco, co bude slibovat veliký biznis, protože nejprve se lidi vystraší a potom jsou ochotní udělat cokoliv a zaplatit cokoliv, nebo zaplatíme to ze státního rozpočtu, ale stejně se tím pádem zase zadlužíme, takže pojedeme stejně zase na dluh a stejně zase pojedeme za peníze našich dětí a vnoučat, tak tohle všechno samozřejmě je s tou vakcínou v sázce. Mně to připadá prostě tak, že ty vakcíny jsou tady nabídnuty jako jakási možnost, jak se docela dobře zahojit všem těm vládám, protože toto lavírování, ta nepřehlednost mezi těmi jejich cenami, to všechno zvyšuje obrovsky nedůvěryhodnost. Celý ten proces toho zkoušení těch vakcín, toho uznávání, toho testování jako působí tak rozporuplným dojmem a navíc vždycky nakonec se toho u těch rozhodnutí objevují spíše lidé z kanceláří. My tady neustále glorifikujeme nějaké epidemiology. Nezlobte se, mě zajímají víc ti praktičtí lékaři, víc ti odborníci, kteří mají zkušenost opravdu s léčením lidí, protože ono u těch hygieniků, epidemiologů, je to takové trošku hraní si často s čísly. Já nechci je podceňovat, někdo určitě dělá tu práci velmi poctivě a třeba i na vysoké vědecké úrovni a tak dále, ale nicméně jsem znechucen z toho, jak se nechtějí slyšet opravdu ty velmi četné hlasy z lékařského prostředí, které jaksi varují před tím bezhlavým užíváním jakýchkoliv vakcín, na které se prostě dá jenom razítko. Tady se už lecos dalo razítko, tady se už ledacos odsouhlasilo, jak si v této zemi ukázalo se, že to je podvod. Takže buďme ostražití. Buďme ostražití, ano, co se týče nějakých mutací, zase co my o tom víme, něco někdo vyřkne, zároveň vám jiní odborníci se řeknou, že se velmi obtížně rozpoznávají ty viry, že s tím mají problém, že dodnes vědí velmi málo vlastně o tom covidu. Takže pořád jsem spíš nastražen, jelikož se tady vede obrovská mediální kampaň, spíš a když vidím ty zaručené zprávy od těch autorů ze všech těch možných médií, protože se tak trošku masochisticky snažím sledovat celý mainstream a diskuze pod ním a dívám se na ty autory, kterým často neoschlo ještě ani mlíko na bradě, jsou to všelijací absolventi všelijakých sorošovských pokračovaček, tak nemám z toho vůbec dobrý pocit. Nemůžu z toho mít dobrý pocit. A to vnucování, já říkám, těch přehmatů už bylo tolik, že nemůžu věřit tomu, že teď tady prostě přijde nějaký zázračný lék. Nakonec, když řekne sám ministr zdravotnictví, že vlastně i pro očkovaní lidé mohou být zase infekční, že vlastně to tím nekončí, no tak co tím nám vlastně chtějí říct? Že to bude jako nikdy nekončící proces, ve kterém si s námi mohou hrát jenom jako kočka s myší? To ano, ano. Jinak jenom jednu připomínku. Já jsem se soukromně bavil se dvěma vědci, nikoli v těmi mainstreamovými hlasateli těch moudér, ale vědci, kteří se tím zabývají. Ani jeden z nich nechtěl být jmenován. Takže tady na podzim se jednalo o jiný virus, než tady byl na jaře. Vakcíny se dělaly na virus, který tady byl na jaře. To znamená, že má jenom velmi částečnou účinnost na ten nový virus. Bill Gates varoval v Davosu v létě, myslím, že to bylo září, že v průběhu konce ledna až března přijde do Evropy třetí vlna koronaviru, který bude úplně zase jiný a ještě více infekční. A už ho tady máme, už se tady objevili. To znamená, že ten virus, přesně jak to říkala paní doktorka Peková a byla za to málem upálená, že ten jarní virus do podzima, do Vánoc zmutuje natolik, že bude neškodná forma. Ono se to stalo. Ale ten virus, který přišel na podzima, který třeba já jsem chytil, je úplně jiný virus. Opět lidskou rukou v laboratořích modifikovaný. Teď má přijít a už tady je třetí typ viru. A já se obávám, pane Novotný, že těch vln bude
5, 6, že nás budou v tom domácím vězení, v tom koncentráku ve vlastním domě a bytě držet rok, dva, až si to obyvatelstvo na to vězení zvykne. Tak, já se toho taky obávám, ale přesto ještě jak si chci něco k tomuhle dodat, k tomu procesu zjišťování, co to vlastně ten COVID je. Mě na tom daleko víc zajímá to lidské zavinění. Pakliže tady lidské zavinění, což bylo několikrát a z autoritativních úst řečeno, třeba z úst prezidenta Spojených států, ano, že tady například doktor Fauci posílal peníze do Číny, do Wuhanu, které vlastně sloužily, de facto se dá říci, tedy k vývoji biologické zbraně. Biologické zbraně, které se nesmí rábět. A takže jestli je tomu tak, tak já chci vidět jaksi jasně potrestané viníky. Ale ono se ani nic pořádně neprošetřuje. Pan doktor Fauci je dál v pozici a bude nepochybně sehrávat významnou roli i v politice Bidenovců. A to mě velmi znepokojuje, protože kdybychom teď, a já nechci slyšet ty řeči, které opakuje často i třeba mainstream a spousta lidí, vykašleme se na to, jak to vzniklo, je to tady a musíme se s tím prostě vyrovnat. Ne. Právě to je docela ten klíč k tomu, abychom možná pochopili, co se děje. Kdyby se začala ta věc vyšetřovat, zjistilo se, co se skutečně událo, odkud vlastně ten virus pochází, kdo je vinen, a ten, kdo je vinen, by byl řádně potrestán opravdu na maximum možností, tak se samozřejmě celá řada dalších, kteří v tom řetězci fungují, jistě začne starat o to, aby nějakým způsobem nevyčehovali z davu a možná, že budeme méně ohroženi, než teď ohroženi jsme, protože kdo nám zaručí, že se nějaké účinnější viry nebudou vypouštět i nadále řízeně, že to není pokračování právě toho příběhu z toho Wuhanu, nenápadné. Vždycky se nám jenom oznámí, že je to horší a horší vlastně, a že my jsme vlastně na vině. My jsme vlastně na vině, že nenosíme dost intenzivně roušky. No to je přece hodně směšné. Tak já bych se rád docela vrátil k tomu, no, tomu prvopočátku, a byl bych rád, kdyby veřejnost začala skutečně tlouct na poplach, že my chceme vědět, jak se to celé odehrálo. Byl bych velmi rád, kdyby v tom nastávajícím boji, který stojí před Spojenými státy, právě těch 75 milionů voličů Donalda Trumpa si toto velmi intenzivně uvědomovalo. Kdyby právě, jak si uvědomili, že se mohou stát právě také těmi, nebo stali pravděpodobně i těmi pokusnými králíky, a ti lidé dál pokračují, jako by se nechumelilo, a vina se svádí na nějaký covid od někud a potom na obyvatelstvo samé, ale ne na ty, kteří nesou odpovědnost za to, jak chrání vlastní obyvatelstvo před nějakou hromadnou nákazou. Já si jenom maně vzpomínám, v 60. letech podobným způsobem byl propagován lék na nevolnost v těhotenství Cortenga, nebo jak se to jmenovalo teďka, já jsem to odpoledne říkal, teď mi to vypadlo, Contergan. Pak se rodili z růdičky z těch dětí, Conterganové děti. A pak se zjistilo, že to bylo něco podobného, že to mělo způsobovat potraty, aby se nerodilo tolik dětí. A ono se to nepovedlo a rodili se děti třeba bez rukou nebo bez očí. Opravdu se rodili těžce postižené děti. Byla z toho velká aféra a jak říkáte, pane Novotný, vyšumělo to i tehdy, nikdo nebyl potrestán. Bylo to v těch 67. roce. Teď se tady hovoří o firmě Pfizer, která je sem všemi způsoby tlačena, ano, ale bývá dobrým zvykem se opravdu podívat nejprve na firmu, kterou si zavleču na svůj trh. Ve všech oborech je to běžné podívat se, co má vlastně za sebou. Tak tahle firma Pfizer například v nigerijském Kanu, to je takové velké město na sever od hlavního města Abuji, tak ta firma tam měla obrovskou aféru a vysoudili Nigerijci vysoudili na firmě obrovské částky, protože jaksi tam byli po očkování, ty děti prostě byly všelijak jaksi jako oslaben, byl jejich imunitní systém, byly všelijak vlastně malformováni a tak dále. 200 jich bylo těch dětí.
No a tohle to je přece ale obrovský příklad toho, abychom zase znovu se zamysleli, co si chceme vlastně vpravovat do těla. Od koho si to vlastně chceme do toho těla vpravit? Od firmy, která takto zásadním způsobem selhala a potvrdil to soud. Soud potvrdil ano, že je vina. Já bych jenom upozornil, v našem archivu si najděte pořad, který běžel včera večer, Soni Zikmundové, která sebrala veškeré dostupné i ze zahraničních webů dostupné informace o tom, co to je firma Pfizer zač. Poslechněte si to, protože s hrůzou zjistíte, že za tím spojeným, za tou fúzovaným BioNTechem je známá firma Bayer IG, která byla před druhou světovou válkou součástí IG Farben. A firma Bayer se podílela na výrobě cyklonu B. A tato firma je teď u BioNTechu, zatím BioNTechem. Je to v archivu, Sonja sebrala všechny dostupné informace o Pfizeru. Je to velice dobré a velice důležité to vědět. Najdete to v našem archivu. A my jdeme, pane Novotný, dál. Tady zdravím oba, jste výborní a četla jsem, že Trikolora se chce spojit se Svobodnými. Díky za hezký večer, Jitka z východních Čech. No tak ať už dělá cokoliv, konec konců, pokud vím, tak ti dva členové Trikolory, kteří teď se rozhodli nekandidovat už na své stranické posty, to je ten Petr Viktorín z Ostravy a pak je to jeden muž, tuším pan Frič ze středních Čech, tak nevím, jestli oba, ale určitě ten pan Viktorín byl členem Svobodných. Tak je možné, že třeba tam docházelo k nějakým procesům, jako, nebo k ním třeba ještě dojde, ale vzhledem k tomu, že oni odcházejí, tak nevím, jaký bude další vývoj, ale je zajímavé, že zrovna jeden z výrazných členů strany Svobodných odchází právě kvůli tomu sestavování kandidátek a kvůli tomu nevhodnému chování vedení. Tak teď tady mám zajímavý dotaz. Dobrý večer, mám trochu neobvyklou otázku. Co si myslíte o osobě Josefa Skály? Nejsem volič KSČM ani příznivec komunistické ideologie, ale musím uznat, že tento pán má nejen velký přehled, ale hlavně má vizi, jak dostat Českou republiku z otroctví. KSČM se do parlamentu už nedostane. A byla by velká škoda, kdyby pan Skála skončil někde jako kůl v plotě. Měl by se přidat k SPD nebo založit novou stranu bez šance dostat se do parlamentu anebo něco jiného? Váš názor. Já jenom, píše pan Jiří. Pane Jiří, já pana Skálu Pepika nebudu hodnotit, je to můj kamarád. I když je to paradox, já jsem bojoval proti KSČM za minulého režimu a byl jsem vyhozený z práce a různě jsem trpěl. A trpěl jsem rád, tak přesto si Pepika Skály velice vážím. Takže, pane Novotný, teď je to jenom na vás. No, Josef Skála je opravdu velmi mimořádný zjev, tak řekl, na politické scéně, protože vlastně vystoupil z toho začarovaného kruhu té politiky komunistické strany v posledních 30 letech a vytvořil, vlastně dá se říct, jakési křídlo, platformu vlastně v té straně samotné a ta platforma zřejmě přerůstá už hranice KSČM a je pravda, že celá řada těch jeho logických vývodů, náhledu na věcí prostě jaksi nemůže nechat normálně uvažujícího člověka chladným a nemůže jenom kvůli tomu, že to je člen KSČM, tak jaksi se stavět proti jeho názorům. Já se s Josefem, protože se také velmi dobře známe, také se přátelíme, tak se prostě velmi dobře shodnu na obrovské spoustě věcí. Ano. Já myslím, že i on udělal veliký posun ve svém životě, jako například už to není rozhodně ten internet
nadnacionální komunista, ale je to člověk, který dnes se velmi staví za národ a v tom smyslu, jak si to jeho ukotvení vlastně na té národní scéně je velmi dobré, protože co dnes potřebujeme jako společného jmenovatele, protože samozřejmě se budeme vždycky hádat o nějaké detaily, ale co potřebujeme táhnout za jeden pro vás, co se týče českých národních zájmů a to ten Josef opravdu jako naprosto skálopevně hájí a má k tomu spoustu receptů, vůči kterým nelze nic říct a my se spolu shodneme na všech těch tématech, která se týkají, já nevím, nedostatku vody v krajině a příčinách a důsledcích problémů s kůrovcem, problémů se soběstačností v zemědělství, naprosto jaksi to té antiekologičnosti, té zelené energie ve všech těchto těch bodech, kde vlastně myslím, že postupujeme dost podobným způsobem a se snažím také hledat u odborníků a snažím se o ten průnik jaksi z těch jejich názorů, kde by se prostě našly nějaké společenské nebo společensko-politické odpovědi, no a tam jsme naprosto zajedno, tak vzhledem k tomu řádění nadnárodních společností, tak tam on samozřejmě může uplatnit i to klasické marxistické hledisko, jak si toho varování toho Marxe, který varuje prostě před tou monopolizací, před vlastně tomu tím logickým důsledkem toho, že když se nehlídá ten trh, tak že to skončí tak, že nakonec teoreticky by všechno vlastnil jeden člověk. Tak to určitě v tomhle tom jako dělá velký kus práce, takže to jako ano, zaplet pámbu, že je takový člověk a je to chyba toho současného nezajímavého vedení té komunistické strany, že jak si ho nerespektuje. Já si prostě myslím, co by bylo úplně nejvhodnější, když teda tam je ta otázka na to vytváření nějakých politických stran, kdyby si tady vytvořila také nějaká dobrá česká levice, nebo to, jako ona se tak může třeba nazývat, jak říkám, dneska je to velmi iluzorní, ale kdyby prostě ti lidé, kteří mají chuť se do něčeho takového pustit, ještě třeba od sociální demokracie, která, což je totálně zkrachovalá strana. Jako stejně tak, jako třeba i ti voliči, jako té původní KSČM, pojmenovali by se nějak, aby tady nebyly ty historické reminiscence jako názvy. Takže že tam by určitě měl Josef Skála své velké místo. Jako to si myslím, jako nevím, jaký na to má v tuto chvíli názor on. Vím, že se pokoušel to s tou svojí vlastní stranou pracovat, tam to vidím jako naprosto slepou ulici. Myslím, že to smysl nedává. Takže jestli budou chtět vytvářet oni jako tuto stranu, tak když prostě budou ty strany daleko více dnes protchnuty těmi českými národními zájmy a každý prostě bude přinášet nějaký jiný společensko-ekonomický koncept do toho klání, tak by to bylo úplně skvělé. Já jsem rád za slova, co říkáte, pane Novotný, protože já mám na Pepu Skálu stejný názor, jako vy. Mám taky stejný hodně společných průniků názorových. Máme samozřejmě jiné názory na předlistopadovou dobu, to je celkem jasný, ale v podstatě je to člověk, který by měl zůstat v politice, protože je to člověk, který má velmi rozumné názory a je to hlavně vlastenec, což u komunistů současných nevidím. To vlastenectví se vytratilo. Přesně tak, určitě ne u těch, kteří vedou tu stranu. Já bych možná při této příležitosti zmínil, protože si myslím, že by bylo dobře, aby jsme právě hledali ty vlastence, aby jsme hledali nějaké různé báze, platformy, na kterých se můžeme všichni shodnout. Chtěl bych připomenout, já jsem si dovolil dnes takovou malou glosu na arfa.cz, můžete se když tak na ní podívat, napsat k 550. výročí smrti Jiřího Spoděbrat. Ten titulek, jak si je, budeme i v roce 550. výročí smrti Jiřího Spoděbrat dávat přednost oslavám proti českých panovníků a SSáků. Protože loni ještě navíc, jestli jste si toho všimli, to jsem si tady dovolil poznamenat v tom článečku, loni uplynulo 600 let od narození Jiřího Spoděbrat. Prakticky to výročí bylo ignorováno.
Za to se podařilo v Řeporích postavit hold SSákům památník. Podařilo se také předtím ke 300. výročí Marie Terezie natočit takový podle mého soudu škvár, koprodukční seriál Českou televizí, poměrně drahý, umělecky velmi nevyvedený. Podařilo se té Marie Terezii také postavit neuvěřitelný paskvil moderního neumění, který stál 4 miliony korun v parku, který se 3 roky předtím naprosto nesmyslně pojmenoval po Marii Terezi. No, připomínám to proto, protože samozřejmě Marie Terezie nejenom, že postupovala ostře proti Židům, ale byla to prostě velmi, velmi protinárodní panovnice. Germanizovala velmi tvrdým způsobem národ. Navíc nás zbavila poslední zbytků státnosti tehdy, když vlastně zrušila tady i tu kancelář a ještě navíc nás zbavila i území, které svou šílenou politikou prostě prohrála. Takže nevím, proč jsme tady jaksi najednou z ničeho nic na nějakém území na Prašném mostě, které tam vzniklo vlastně po dostavbě tunelu Blanka. Proč je pojmenováno to území, park je to tedy, proč je ten park pojmenován po Marie Terezii a vznikla tam tahle ta odporná šachová figurka, nebo my tomu říkáme razítko Evropské unie, kterou tam postavil nechvalně známý starosta Prahy 6, Ondřej Kolář za 4 miliony korun českých, tak jenom si jako připomínám tuhletu dnešní glosičku, mě tak nějak napadlo, že bychom se mohli s tím 550. výročím narození Jiřího z Poděbrad poprat daleko lépe, protože 22. března bude to datum a bylo by možná dobré zaspomínat o tohoto mimořádně schopného panovníka, který musel vládu v nesmírně složité situaci, naprosto rozvrácené zemi po husitských válkách, kdy musel veškerý svůj schopnosti od vojevůdcovských až po diplomatické vynaložit na to, aby uchoval jakousi státnost a ještě pak se zdát vlastně svých nároků na nějakou dědičnou dynastii, když velmi logicky dospěl k závěru, že to sám neustojí a věděl, že musí nějakému většímu hráči nabídnout českou korunu, tak ji nabídnul tehdy jako menší zlo polským Jagiellońcům a to se nakonec se to vyplatilo, to období nedopadlo špatně a nakonec to 16. století, které následovalo po vládě Jiřího z Poděbrad, tak znamenalo velkou českou prosperitu. Tak jenom mě mrzí, že dáváme k něčemu přednost, nebo dokonce se snižujeme k tomu, že adorujeme jaksi hrdlořezy genocidní z druhé světové války a zapomněli jsme na svého panovníka, který měl loni 600 let, bylo uplynulo od jeho narození, letos vzpomeneme 550 let od jeho úmrtí. Tak jenom tak to jsem chtěl asi zřejmě na závěr. Ještě jednu SMS-ku, ale to už nebude dotaz. To je jenom informativní, ale já ji chci přečíst. Jenom k tomu bych připomněl, že na našem archivu si můžete najít velikání našich dějin, kde jsem věnoval celý jeden díl, to je hodina povídání, faktům a informacím právě Jiřímu z Poděbrad. Pan Novotný má pravdu, máte pravdu, pane Novotný, on byl velice schopný a v podstatě byl prvním panovníkem středověkým, který se zabýval integrací Evropy, aby zajistil v Evropě mír. Ano. To je další věc, že samozřejmě on přišel s tím nápadem jaksi proti tomu vnějšímu nepříteli, který silnému, že to znamená proti rozpínání osmánské říše, proti islámu, postavit nějakou hráz a najít vlastně na základě vlastně ale tehdy, dá se říci, rozumnému seskupení suverénních států, dát dohromady spolek křesťanských panovníků, kteří by hájili společné hodnoty evropské vlastně kultury a našeho společného nábožensko-politického vyznání. A jenom nenašel u žádného panovníka ohlas s jednou výjimkou a to byl tehdejší král Francie. No on také mu samozřejmě tam, ale to bylo taky jako spíš že zružnosti, ano. On mu dal velká privilegia v tom svém návrhu, to znamená, že jako
král Francie by měl nejdůležitější slovo. Samozřejmě to byla jeho lišácká politika. On byl velký diplomat, a protože ten hlavní nápor proti němu směřoval z papežského dvora, kde tedy papež nechtěl uznat, nebo definitivně se vlastně vzdal jaksi nějaké kooperace ohledně bazilejských kompaktát, tak vyvolal vlastně křížovou výpravu Matyáše Korvína, a to bylo právě to, co potom vlastně lámalo vás trochu. Jiřímu Spodivrat by se statečně bránil a vyhrál tu slavnou bitvu, kdy obklíčil u Velémova na Vysočině jeho vojska, ale nicméně sám potom pochopil ta odpovědnost, ta obrovská osobní odpovědnost. Těsně před smrtí pochopil, že už to neustojí, aby jeho syn převzal vládu, a dohodl se raději už s těmi Jagiellonci, s kterými už dávno předtím jednal. To jsem chtěl zdůraznit. To, že vlastně i na úkor své vlastní rodiny, protože někteří lidé až do poslední chvíle se snaží prosazovat jen a jen svoje zájmy, tak on jako na té jeho vládě tolik pozitivních věcí a v tak složité situaci. Já si vždycky vážím těch politiků, panovníků, kteří jsou schopni zvládnout ten složitý konflikt. Není složité vládnout, když se po zádech svých rodičů dostanete do prosperující doby a sedíte v podstatě na tom trůně jenom pro totičku, ale tohle bylo daleko těžší a ten člověk to dokázal. My si najednou na tu naší hrdost, na tu naší samostatnost, na to skutečného hospodáře, protože ten člověk i ekonomicky pozvedl ta zemi, samozřejmě tvrdým způsobem často, těma lidma se nemazl zleva zprava, katolíky, husity, všechno to musel potom srovnat, ty radikály různé a tak dále, aby v té zemi našel jaksi potom porozumění, protože teď přece pojedeme společně, jaksi v nějaké toleranci a tak dále. Takže to přes všechny třeba neúspěchy, který byla také celá řada, tak ta vláda byla velice úspěšná, ale hlavně to byla hrdá česká vláda. Mně prostě vadí, že z toho poklonkování dnes zase těm protičeským náladám, že z toho zase čiší takové to, no, Češi si neumějí vládnout, musíme přijmout zase opět jaksi nějakého protektora, musíme zase jaksi nechat na sebe došlápnout tu okovanou botu, zasloužíme si to. Takhle vlastně to celé prezentují ti lidé z pražské kavárny, nebo ti lidé z těch neziskovek, kteří jsou za to často velmi dobře placeni. Tak. Vážení přátelé, to bylo závěrečné slovo našeho dnešního hosta, pana Stanislava Novotného. Pane Novotný, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas, bylo to velmi pěkné a zajímavé povídání. A mám prosbu, protože já se znám, já na to zapomenu, ale až se bude výročí v březnu Jiřího Spoděbrat, ozvěte se mi, domluvíme se a uděláme pořad jenom o Jiřím Spoděbrat, protože jak jsem měl ohlasy na ty svoje cykly, které dělám pravidelně už 6 let, každou neděli, historicko-naučné, tak lidé ztrácejí to povědomí a rádi si to poslechnou. Takže to je moje prosba. Přijímám. Ozvěme se vzájemně, takže 22. března to je. Takže to si budu pamatovat možná. Tak, no, já se ozvu ještě určitě dřív na nějaké povídání takhle. Takže ještě jednou díky moc, že jste si na nás udělal čas, ať se vám daří vaše práce a všechno, na co šáhnete. A teď už přeji dobrou noc. Vám samozřejmě také děkuji moc za příjemnou společnost, pane Kapale, a děkuji samozřejmě všem trpělivým a vytrvalým posluchačům. A já se omlouvám, že jsme nestihli všechny dotazy. Ale to tak bývá u dobrých hostí. Takže ještě jednou dobrou noc. Vážení přátelé, já se s vámi taky loučím a taky vám přeji dobrou noc a předám vysílání dalšímu studiu.